Málo který pár lépe vystihují přezdívky Kráska a zvíře než tyhle dva. První českou top modelku Pavlínu Pořízkovou a amerického hudebníka Ricka Ocaseka. Jedna z nejkrásnějších Češek již ani věk neubírá na půvabu, svého ošklivečka milovala 30 let. A to všechno navzdory neklidným vodám světového showbiznisu i Pavlíniným traumatům z dětství. Frontmana kapely The Cars Pavlína poznala v roce 1984. Zúčastnila se castingu k natáčení klipu zřejmě největšího hitu kapely Drive. Nejenže dostala hlavní roli, díky níž si v klipu střihla i dramatickou scénu právě s Rickem, ale dostala hlavně jeho, autora romantické melodie. Ten si tak sám odpověděl na vlastní verš zmíněné skladby Kdo tě sveze domů dneska večer? Kvůli Pavlíně totiž tehdy 35-letý hubený dlouhán s ostrými rysy opustil i svou druhou ženu Susan Ocasek. I Pavlína tehdy měla kluka, dokonce s ním bydlela. Za dva týdny potom, co se potkali s Rickem, se ale prostě odstěhoval. Pavlína a Rick se vzali v roce 1989 a o 4 roky později se jim narodil první syn Jonathan, za dalších 5 ještě Oliver. Ocasekovi se tak podařilo splodit celkem 6 synů, s každou manželkou po 2. Jen jedna žena se ovšem ukázala být tou pravou, nádherná a bezprostřední Pavlína. Možná i proto, že oba mají české kořeny. Své příjmení totiž Ocasek zdědil po českých prarodičích. Ačkoliv má Pavlína za sebou velmi pohnuté dětství a psychické problémy spojené s úzkostmi ji dohnaly i v dospělosti, manželskou krizi podle svých slov nikdy řešit nemusela. Naštěstí se s manželem shodli na prioritách. Napřed partner a děti, pak všechno ostatní. Pavlína vždy říkala, že na manželství musí člověk pořád pracovat. Nic nejde samo od sebe. S partnerem je třeba mluvit, milovat se, chodit s ním ven a zažívat legraci. Mezi nimi vždy byl respekt a láska. A i když by se někdy nejradši nakopli, hýčkali si to pěkné jako vzácný drahokam. Věděli, že jakmile by polevili v pozornosti, mohli by o všechno přijít. Není divu, že rodinného štěstí si dokázala vážit nade vše. Jako dítě totiž zažila příběh přímo filmový. Když byly Pavlíně 3 roky, rozhodli se její rodiče emigrovat do Švédska. Ji samotnou nechali u babičky s tím, že se pro ní vrátí, až si v novém domově zajistí živobytí. Tento plán se jim však kvůli politické situaci v komunistickém Československu podařilo uskutečnit až v Pavlíniných 9 letech. Krátce na to se navíc Pavlínina matka s jejím otcem rozvedla a Pavlínu ve Švédsku čekala dětská šikana. Když odcházeli z Československa, Pavlína nevěděla, že se nesmějí vrátit. Nedovedla si vůbec představit, co to je Švédsko, co to je žít někde jinde. A taky ji čekalo setkání s tátou, kterého si vůbec nepamatovala. Úzkosti související s pocitem, že není dostatečně milována a oblíbena, Pavlínu pronásledují celý život, ale naplno u ní propukly po 40. Spouštěčem byla paradoxně modelčinina účast v americké televizní soutěži. Diváci ji vyřadili jako první, protože nebyla tak populární jako ostatní soutěžící. Přitom byla léta slavná modelka. Uvnitř vždycky cítila, že není dost dobrá. Dokud ji ale všichni kolem ujišťovali, jak je krásná a báječná, dařilo se jim v ní někde hluboko ten pocit přebít. Dlouho žila s tím, že ji každý miluje. A najednou přišlo rozčarování. Její psychické problémy byly tehdy tak velké, že nemohla vyjít z domu. Začala užívat antidepresiva a nevědomky, tak odstartovala další problém. Jak s léky, s nimiž bylo všechno snazší skoncovat. Po roční depresi z abstinence ji nakonec pomohlo cvičení a také manželova láska. Rick Ocasek psychické výkyvy své krásné ženy ustál a jak Pavlína s humorem sobě vlastním přiznává, nevadil mu ani její dočasný nezájem o sex. Když prý byla na antidepresivech, manžel byl docela nadšený. Najednou už nebyla ta úzkostná diskutérka, ale hodná manželka. Ptala se ho, jestli mu nevadí, že o sex nestojí, tak by místo toho raději jedla jablko a četla knížku. Odpověď? Vadilo mu to. Ale jinak byl z její proměny tak nadšený, že sex se jevil jen jako drobná pyha na jinak dokonalé manželce.
Právě její muž a milovaní synové byli pro Pavlínu motorem, proč svůj život navzdory vážným psychickým problémům nevzdat a snažit se s ním bojovat. Další krutá rána pro Pavlínu ale přišla v roce 2017, kdy se slavným hudebníkem rozešla. Všechno proběhlo bez mediálního humbuku a i když se rozváděli, žili stále ve stejné domácnosti. V jejich vztahu se něco změnilo. Ricky prý stále ovládal a hlídal a když se mu vzepřela, bylo zle. Byla podle ní posedlost. Rick nechtěl, aby dělala cokoliv bez něj, aby kamkoliv chodila a trval na tom, aby byla neustále v jeho blízkosti. Vrcholem bylo, že jí Rick nedovolil vybírat si ani oblečení pro sebe. Na všechno Pavlína přistupovala pouze ze strachu, že by přišla o manžela a rodinu a především vytouženou pozornost. Ani přesto Ricka nikdy nepřestala milovat, ale odejít ze vztahu musela. Když se přestala cítit milována a Rick po ní přestal toužit jako po ženě. Frontman kapely The Cars zemřel v září 2019 před dokončením rozvodu s Pořízkovou. Příčinou jeho smrti bylo onemocnění srdce, konkrétně vysoký krevní tlak a ateroskleróza, ke kterým se později přidala také rozedma plic.